Tak oni mě mají rádi, že? A nebo vole, to můžeme udělat takhle, že prostě zavoláme k tomu autu policajta, vole, ať přijedou. Hele, tady je zrovna jeden, hele. To už tady stálo. Jo. Tam je sanitka, vole. To je pěkný bordel, co? Hele, už je tam policajt. Kde? Jo, my máme zelenou. Tady se nedá zaparkovat, kámo. Jo, je tady policajt, dobrý. Policie, prosím, únos! On mě unesl, halo! Co lžeš, kámo? Pane policajt, prosím vás, my jsme našli tady to vozidlo. Utíkal z něj nějaký pachatel. Jo, hele, zdravíčko, pane kadet. Zdravím. Jo, hele, vole, řekni mu, co jsi mu chtěl říct teda. Jo, hele, jinak to auto, co od toho odjíždělo, byl bílej Jeep, hele. Jinak, hele, sestřelil vlastně toho řidiče, toho obrněného a bílej Jeep. Kdo to je? Admin, hele. Co to znamená vlastně takový admin, hele? Já netuším, pánové. Jo, hele, takže, co s tím uděláme? Chcete si to nějak strážníčku, hele, sepsat tady to, nebo? Pane, omluvte mě, pánové, mám výjezd. Jo, hele, toto je důležitý. On má výjezd, vole. To je jako, že jeho stará má menstruaci, proto nemůžou píchat, hele. hele, tak odchytneme jinýho policajta, hele, jedete do... Joši, máte tady do káru, potřebuji odvoz. Ty vole, hele, to bychom potřebovali taky, kámo. Počkej, jo, tady něco ale tam vezmu. no, hele. Potichu. Pojďte, něco potichu vezmeme. Jo. Rychle. Hele, vole, tak rychle. More, co děláš? Lej! Tak vole, snažím se běžet. Jo, hele, dobrý, tak to vyšlo, hele. Co děláš, vole? Piči, sorry, vole. Co se to dělá? Jo, už jsem se že nás jdeš prásknout. Já si jdu to euro peníze a pak jedu na to na zabavený. Dobrá. Ty vole, a ty jakoby, co děláš třeba za oknu, kámo, hele, ty vypadáš, že jsi docela ve vatě. Já, no, to nemůžu říct, vole. Jak to? Není to tajný, ne? Takže ty děláš něco takhle jakoby z krví, jo? No, v podstatě jo. Ty vole, hele, něco takovýho, kámo, normálně hledá, vole, my jsme docela jakože šikovní. Jo, sejme mi veverky ze stromu. Chápete, ale já tam já jakoby nahoře, přesně chápu. Jo, hele, myslíš oregano na pizza, No hele, vole, že bys nás tam vzal, vole, my jako s kámošem docela rádi si ubalíme brčko, hele. Jo, Johntíka bych si dal, tvoje, dělej. Hele, ty to jenom prodáváš, nebo i vole to odpaluješ? No, já to prodávám. Vole, hele, máš něco u sebe, kámo. Že bychom, hele, někam vzali na šťátku a zkouřili bychom se tam. Hodně vám můžu dát cash. Cash, vole, to je nám je moc silný, hele, to bych se bral. Sorry, trávu nemám, to pro mě moc slabý, vole. Nebudu takovýhle. Já bych se poseral potom, kámo. Jasný, hele, co ty, vole, říkáš tomu, hele? Chceš zkusit kokeš, vole? Kokeš, ne. Můj kamarád říkal z baráku, že je to prej moc silný a že se posral, tak mám z toho strach, ale jako možná si to rozmyslím. Co je to, vole? Hej, tam máte někdo moje Lambo, tak jestli chcete, tak se můžete počít. Díky. Jo, to je určitě tvoje, to bys nám takhle nenabízel, vole. Je, vole? Fakt. No.
Tak já udělám kolečko, kámo, jenom, jo? Dobrý. Hele, já bych to viděl, že to půjdem prodat, vole. Hele. Hele, necháme se zastavit, kámo, za rychlou jízdu, vole, uvidíme, co se stane. Dobrá. To bude prdel, hele, jasně, vole, jeďte rychle kolem nějakého policajta, aby nás začal honit a potom mu Ty zastavit. vole, víš, jak je to hrozný, já nevím, kde tady je policajt, jsme ujeli. Zase. Slyšíš, hele? Slyším tě. Tak ale tady nejezdí policajti, kam jdou, hele, do centra. Ty vole, kam jedem? Jedem do Ty vole, kam centra. jedem? Já nechci do kanálu. Jedem do centra, kámo. Jo, takže ty tady někde bydlíš, jo? No jasně, tady mám sousedy. Ty vole. Hej, my s tím potřebujeme. Co děláš, vole? Jeď kolem nějakých policajtů, vole. Se snažím, neboj, já se tam dostanu, počkej. To není moc auto, vole, do terénu, tady to no, hele. Já ho vyberu a vytuním. Ty vole. Ten nás zastřelí, kámo. Hele, nechceš mě radši nechat řídit, vole. Ne. Ty vole, to by jebe. Čo? Však jsme dali čerlovicu tam do někoho. Esa, neboj. Proč jedem proti směru furt, vole? Jíždím ze silnice. Minecraft Ty vole, ty očividně 9. nevíš kam jedeš, vole. Víš co, tak já si přesednu, budu jíst hamburgery a házet zbytek na tebe, jo? Tak pojď, dělej. No, to vidím, kdo umí hůř. Počkej. A tě zabiju. Takže vážení. Pifem dokončeno. Teďka bychom se mohli vrhnout, chvíli budeme vařit. Tady se synem. A pak se vrhneme na ten Minecraft. Pokud máte Xboxovou verzi, nevím jestli to funguje u PlayStationu 4 a Androida, mobilní zařízení nebo Windowsovou verzi, jo, ve storu, ze storu, tak můžete přijít si zahrát. Žádný blbosti potom a tak dále. Tak. Já tady 10 minut na to čekat rozhodně nebudu. G. To mám mačkat G. Prčit, to musím od F4. Jo. Jo. Happy end byl dobrý. Tak. Já to tady chvíli... Hej vole, on už to moc nejede. No, vole. ty jsi mě zabil, víš to. Jsi mě zabil, jako. Počkej, co? Se podívej do streamu, jsi mě zabil. Počkej, jak No vole? podívej se do streamu a uvidíš. Ty jsi vypadl, vole. Ty jsi vypadl předním Jo, sklem. vypadnul jsem předním sklem, narazil jsem do káčka a pak jsem narazil do sloupu od mostu. Hej, pojď, a proč jsi něco neřekl, vole, jo, vlastně, ty jsi No, nemohl. když už jsi byl ode mě daleko. To byl takový vrt. Takže asi tak. Ty vole, počkej, a ty ležíš teda. Ne, já jsem to vypnul a 10 minut čekat nebudu. Do A jo, zítra si když tak jo. připrav toho Hanta. Jo. Budeš tak hodnej. Díky moc za hru. Bylo to docela dobrý. Jo. Oproti včerejšku to bylo více zábavnější.
Vole. Tak. Display. Ty co teďka? Teďka budu vařit se synem, tak se pojď dívat. Bez randa. Počkej, jako na... No, je to i na Twitchi. OK. Tak. Budeme to hrát na klávesnici, ne na ovladači. Jo, vy jdete na ten overcook. Jo, To je docela... to je docela prdel, no. Říkám, budeme to hrát na ovladači, to nebudeme hrát. Proto. Hele, já jdu na stream, Jo. jo. Kdyby něco, tak mě však můžeš normálně. Ti řeknu. Tak. Tak zatím, pane Mejsa. Zatím, vážení, on mi to tady přesraknul. Tak. Orální sex! Ne, orální okurko, nech toho. Tak, jak to tady vypnu teďka? No, počkat, kontrol. Ičko. Ty jsi to nastavil na ovladač zase. Ach jo. Tak ještě vydržte. Tak jo. No, proto. Abych to mohl mít zapnutý. A já myslel, že dáš pauzu. Ne. Roztrupte to, postněte to klidně na Instagram. I tu první část. Tak, teďka musíme nastavit ovladače. Dáme kampaň, nebudeme hrát versus, protože by to bylo k ničemu. A YouTube se mě má rádo, takže mě bude chválit všecko. Takže pojď. Tak co je do prčic? Jo, mezerníkem. Nechám to continue, pojedeme od začátku, abyste věděli. No, od začátku. Tak, Počkej, já pojedu. Ne. moment, musím to ještě nastavit. Tak, já budu hrát na pravé straně, což control. Tohle je co? Alt? Alt je na co? A ty nemáčkej nic To je jiného. rychlost. Já Jo. mám alt taky rychlost. Jo, takže zrychlíme, aby jsme to doběhli, ale my nebudeme běhat, aby to bylo zábavnější a těžší. Hlavně. Tak. Resume. Mezerník. Jak jsem to tam... Teďka zase mám failiky. Tak. Takže... Začátku. To je začátek. Ne, to není začátek. Budeme muset jít ještě... Počkat, tady je začátek. Já to nedám úplně od začátku, protože on tam kecá a o čem to pojednává? Pojednává to o tom, že musíte nakrmit špagetovou kuli. Takže monstrum. A zachránit tento svět, že jo? Jejich svět. Tak, a jdeme na to. Takže já si vezmu... Ty si vezmeš nějakýho losera? Ne, to. Ne. Vezmeš si někoho jiného a budeš s ním Ne, to. chodit. Ne. Jo? Ne, vezmeš si toho Brainluna. Ten se ti podobá. Tak já si vezmu toho. Jo. Já si vezmu toho. Já si vezmu šéf kuchaře. Počkej. Tu nejsem. Ty? Nejsem. Jo, protože ty už jsi zdal tady toho. Já jsem si nic nedal. To protože jsi zmenšil shifta, tak. Takže jedeš sám, no? Jen se, jo, dobrý. Tak to rozjedem. Honem, dej mi cibuli. Jo, aha. To bude zase binec. Nemačkej tlačítka, který nemáš. Nech tam prsty, děkuju. Vidíš, kvůli tomu jsme se zbrzdili, nepustíme cibulečku do cibule. Neřeknu do prdele, ale do cibule. Já už jsem to řekl, to nevadí. A važte si toho, možná ten stream bude zabanovaný, jo? Jinak odpovídám stále na Twitch, na chat, na YouTube. Pokud byste byli na Mixeru, koukali byste přes konzoli, nebo jak to tam funguje. Tak no co je? To tady stávkujem, nebo co? To odnes, já si jdu pro cibuli, jedem, musí to být fofr. Tak jo, ty budu na mě. Jo, špinavý nádoby. To je, už to měl mít nakrájený.
Musíme to stihnout. Tak běž pro tu další. Dej to vařit. Jo, já čekám na talíř. Co tam čekáš? Koupí se nám to, pohni. Tuhle hru jste mohli získat samozřejmě frajeři všichni zdarma, ale vy nesledujete, takže nic z toho není. A jinak FES je teďka zadarmo. Kde to? To je taky na Epiku. Cibuli. Tady budeš koukat, jak mají talíř. Já jsem to chtěl streamovat samostatně, takže... Už se nám to zrychluje, nemáme... Proč ten hrnec není tam? Jelej, ještě jednu, bacha. Ne! A já to odnesu. Umej ten talíř, ty. A radši to připrav. Už nedám. Nevadí. No tak pojď. Buď tak hodný a nekvič do toho. Jsme frajeři, žádnej fail, no teda až na tebe. Tak, teďka můžeš jet na druhou. To máš ty? Jo. Tady jsme to nedali. Ne, jo? Nedal. Tady bude sranda s mým synem, s mým synem, tak To jedem. jsme udělali my, vy jste předtím udělali jednu. Vem si pis zuba. Tak, teďka se musíme točit takhle různě jasný, takže pohni. Co tam je? Rajčatovka, na? Nejde. Jo. Keci. Ne, vrátí se mi tam. Jelej. Pojď. Já, brzo. To ještě nic vážení není. Malem hodil do koše. Tak. Vypadni. Já už jsi to ještě nedovařil? No. Oha. Tak budu dělat cibulu a ty to, jo. A? Já nemám to další rajče, ty vole. Jo, to je to vaření, ano. To jsem se zmiňoval. Ano. On tam nechá hrnec, jasně. Nech tam hrnec, ty čo? Leteš se mi tady. No ty mi tak. Jako dělej, musíš dokrájet, jo. Tak pojď. To prčic, kvůli tobě jsem si to spletl. Už to máš nakrájený. Ale jsi nevomyl. Odnes to, když už tam jdeš. Je tady pan šéf kuchař, tak makej. Ne, já jsem pan šéf. Jdem. A? Ježíš, proč jsi to nevzal? No, že já si jdu pro svoji cibulku, ne? Jo, ty vaříš jednu cibuli, jo? OK. Co dělá? No, OK, když bych to nevzal, šup. Hoď to tam. To umyju. No to. Chcej mi ten hrnec ode mě, až to domeješ.
Já jdu umýt talíř. Hoši, nestíháme. Vaříme strašně pomalu. A nebo rychle, jak se to vezme? Počkej. Nepečeme tu. Mám ještě minutu, co tam mám? Tak. Ježišmarja. Tak ty vole, on mě zablokuje, vem to, teď tohle je hotový. To je další. Tady. Aha. To už nedáme. Pojď, ty jsi mi dal tu cibuli, že jo? Já se svezu teda. Ty se vždycky vezeš. Jo. Vždycky se vezem. Tak, tady máme rajčata. Máš nějaký talířou. Nemám. Ty neměš, co já mám dělat? Ty je neměš. Vidíš, zase 2 hvězdy, za to můžeš ty. Za to můžeš ty. To potvrď ty. Tak, Jdeme na to. jede 1,3 úroveň. Tady jsme to nedali, zde se budeme nacházet na pirátské lodi. A to se bude pohybovat. Říkali jsme, že to Co? si necháme. No ty si necháš. Ty taky. Já jsem šéf kuchař. No, tak já si Ty budeš běhat jak vztekle, já teďka krájím a vařím, takže máš smůlu. Uvidíme, jak to dopadne, že jo? Bože. Rajče. Máš ještě jedno? Ještě potřebuju 2. Jo. To teď bude dělat víc. Vem to. No, pojď. Pálí se to, vem to. Já to víme. No, super. A kvůli toho mám blíž. Ale... Co se stala? Já dělám úplně špatnou polievku. Pálí se ti to. Já to víme. No pálí se ti to. Proč chodíš tudy, když můžeš jít horem? Že se mi tu pleteš. A já se tu nepletu. Počkej. Tak to tam dej. OK, už je rajčatovka. A já jsem z toho zblblej, my jsme nekrájeli žampiony. Kde další? Tady máš. To mi kradeš žampiony. Co mít? Tak nakonec se já tady dělám poskoka v kuchyni, ty jo. No, to určitě. Kdo tu dělá víc, já nebo ty? No ty ne. OK. Teď to tam bylo. Oh. Ty bude pobíhat. Dělej, polož to tam, vyprdni se na ten talíř, dělej, ještě stihnem tady. Tak, super. Další žampionová. Říkám další žampionová, neber rajče. Bože můj. Co děláš? Vem si to. Nechceš dovařit tu žampionovku? On tam hodí cibuli, to můžeš vylejt. Proč jsi zkazil tu žampionovou? To vyhoď.
Ty jsi to udělal. Já to neudělal asi. Ne. Ne, vážení diváci, že tam dal cibuli místo žampionu. Ne, to jsi tam dal ty. To jsem tam dal. OK. Díky. Díky, teďka jsem udělal chybu. To můžem udělat. Vyhodit, pojď za svůj masel. No jo. Na kraji, ne? Mazej! Jo, ale ty seš, proč jsi nešel tam tudy? Nemůžeš mě brzdit. Koukej, kdy jsem. No, mě odhodí, je úplně až do zádu. Ocasí to, tyjo. Pojď! Tak to vem, ne? Já vezmu polivku. Nah, mohlo to tam být. Vidíš, z 80 něco jsme klesli na tolik. Vtipný, takže já jedu. Ne, na tu Jo. musíme aspoň ještě dvě. Přijujeme hvězdičky, no. Ještě 200. Sám tady vařím a vzpomínám. Ježíš, tohle je hrozná úroveň. To je ta nejlepší právě. Mhm. Aha, Tak se aha. ukaž. Tak to je dobrý. Tu. Já si nosím hambáče, dej mi to. A, Nedá, ty už máš krajet. Já to chytil do ruky, vážení. a jo. Budu ti dodávat na zem. Jo, klidně to pokládej na zem. Ne, to není ta úroveň, jak to tady se zřítí. Jej! A, Počkej, tam ne, jo. No tak, a, jelej. Ježiš, tak říkáš na zem. Chybí mi tady jeden hambáč. navíc. No. A myslím, dej to, co potřebuji, nebo to tam založ. Víc se těší. Ty nepochopíš, se těší. Jsme udělali hned. Máme asi špatný recept trochu. Ne. Tak, jeden můžu vydat. Druhý taky. OK, a tam jsou dva stejný. Tak, a tady ještě jeden by měl být. Tak. Ale a s tím salátem to tam není. Ale to se mi tam nelez. A, Pís, co pís? no máš ovej talíře. No, Achu, to jo. OK. Už to tam nejde dát. Takhle. Neumíš umýt všechno. Teď to bylo umytý. Proč to vyhodil? Kvůli tomu. Ty jsi to udělal. No já si tady budu brát jeden talíř. Mazej, neudělal jsem žádnej blbě. Meju. A až se... Sázej mi to tam, dělej. Tak, dobrý, tohle v pohodě, tu si tady vezmem, pojď sem. A tu je jeden talíř, kámo. Jeden jediný talíř. Jenom jeden? Jo, ty myslím házíš rajčata, na co mi jsou rajčata? Tak ať je něco tam. Dělej salát. No. Ty ne. Salát? Jo, salát. Chceš salátu? Podívej na recepty. Nemůžu koukat. Koprčic. Tak, nemám housku. Nemáš? Já si vejdu. No běž ale. Tak.
Máš to špatně. Nemám to špatně. Můžeš pokládat i tak, ty vole. Jestli myslím pleteš. Já si jdu pro rajče a on mě sejme. Tak. No. Ježišmarja, to nedáme zase. Máme 104, tyjo. Dělej, potřebujeme ještě jeden vyndat. Jeden s masem. A možná stihnu ještě vážení tenhle ten. No tak nestihnu. Ale stihl jsem 104. Tichon. Jajaj. Teďka budeme na nákladáku, že jo? Ne, to je ta ne, to není ještě praskající kuchyň, ok. Když jste šli trojku a teď já jsem šel 4 místo 4, že jo? Zduř, Dodži, vítej na streamu. Potvrdíš to, ne? Tak, dokola, jasný. Jo. No jakou? Asi na to. No, tam máš jít ty. No, položíš mi to sem na prkínko. Bože, toto dopadne, ty vole. Říkám, dokola musíš chodit. Co ty chodíš taky nedokola? GTAčko jsem vypnul před chvíli, vážení, je v tomhle streamu nebo v té první půlce. Takže a Fortnite je zamražený, ještě jsem ho nestačil dotlačit. Ježišmarja. Cibulačku, ty. Ty vole, ty tady běháš, bereš něco jiného, než bys měl. Nech to tam a mazej. Říkám, já jsem tu šéf kuchař. Takhle to neuděláme. Tak děláš. Nic nebude hořet. Ale škoda, to zase není na jednu stranu. GTAčko bude možná zítra, ale ne, neslibuju. Proč to tam dáváš, když tam máš jenom 2? Ježiš, mě se to nevaří, já tady čekám, až se to uvaří. To je jenom jeden talíř. Ke? Jen to okolo, jo? Já musím umýt nádoby. Běž nahoru, vyndat to. Co tam je? Rajčatová. A mě to tady překáží, nosi to. No, ber. Jo, ale to jsem podělal. Já tady přemýšlím, co bych měl vzít, nebo... Cibulačku ještě stihnem taky. Bacha, tak proč to nevezmeš, když vidíš, že jdu sem? To vemu. No. Vystřel. Vystřel.
Takže, další cibulačka. Vydaj to jídlo. Co vydaj? Když vidíš, že jdu sem, musíš jít tam. Byly tady byly dvě, že jo? Easy. Já si, když jsem to hrál poprvé, jak jsem to hrál na obou stranách, což je docela sranda. Ve dvou. Ne. Jo, to je tato střeštěná kuchyň. Tam je. A špatnou věc. Jo. To je jedna, ne. Není. Dělej recepty, jaký jsou. Uh-oh. Jo, to je toto. Tu pohlídá maso. Tak jo, tak já jdu zatím dělat maso. No, ty salát a maso. Je to polož. Housku, jo? Stihnem. Kde je houska? Ježišmarja, on je tady. Má to odevzdat? Maso. Jo, musíš to vydat. A či běž tam, jo? To jde. Už se to bálí. Špinavý talíř. Teď ti hodím dolů. Já se to taky tady můžu zavřít. No, upíct, no, to bys mohl. V pohodě, já to chápu. Je to vaše hloupost, že třeba nechodíte. Jo, proč to dáváš tak daleko? Prčit. Hej, pálí se to! Ne, hodíš mi prosím dolů to. Ne, housku. A nespadni to. Je. Pokusím se. Kus to! Tak. Ještě mi tu chybí salát. Ten už je tady nakrájený. Okay. Talíře. Ochu. Dá se odsunout to maso. A tam! Neposedný maso. Please, stop please. Vinka. Já jdu za těmi. Já vím, v pohodě, doči, v pohodě. I když nemáš čas, tak se stejně dá podívat na záznamy streamu. To nejde s talířem. To nejde. Tak zapálí se to tam. Je. No a do čeho to mám dát, ty vole? Počkej, bacha. No tak už se dohodni. Tady se válí talíř celou dobu, ty s tím nic neuděláš. Jo. Umeješ to. A bože. Jo, do. Tuhle úroveň musíme dát, je ti to jasný. Housku. Jo, hodíš mi housku? No, nehodím. Talíř. No tak. Co nepleteš? Hodí. Kde je ta houska? Proč si dal pryč? Maso. Ustav dát maso. Dělej. Ne, to tam mohl dát. Koník! Dobrý. Aspoň dvě, předtím jsme měli jednu. Vidíš? Jo.
No tak to sem nemusím ani jezdit. Ale kušu, ať mají taky příběh, tam je v tom příběh. Ahoj, smutná cibuláčko. Takhle by se vám otevřela další etapa, ale my už to máme otevřené. Něco z toho. Tak a můžeme pryč. Tak. 1617. Tady na top 3.1 potřebujeme 20 jich. Tamhle 2.1. Ne, počkat, 1617, 1.8, ne? No, tak. Ne, to je to nejtěžší. Jo, takhle by to mělo být. To není těžký. Já si vezmu vozíčky, vozíčkáře a si necháš toho. Hele, jeden musí krájet. A jeden musí být. A jeden musí být tam prostě. I vole, tak je to zase na mě, ok. Máme na to dost místa, jako. Můžu ti to házet i na zem. Oni to stejně snědí, takže to je jedno. Bože, co tady děláš? Schválně, kolik jich uděláš, když já tam do toho nezasáhnu, jo? Pálí se ti to tam do prčic. Jděte sem. No už to vyndej. Já bych to všechno stíhal, co? Hele, to zelí se nám... Ne. To zase děláš na zemi. Nevím, ale... Valí se nám to. No tak počkej asi, ne? Já jsem hrozný. Čtej, teď. Pojď sem! Housku. Máš ty. No. Jo. A... Můžeš to dát i na talíř takhle a potom to zkombinovat. My nemáme ten hambáč, je obyčejný. Rajče. Do jednoho strče rajče, do toho nalevo. Hele, tady už se to peče. Prodali to. Teď jak to uděláme, že jsme tu od... Počkej, tady ten je tam taky, se nepletu. Jo. Tak tam ne, tady nemáš být, já jsem ti říkal, že máš být na jedné straně, ty jo. Tam ty zůstaňte. Ty budu tady vařit já. Tak. A nenechávej to na těch... Jak nemůžem krájet. Na prkínka. Můžu prosím... Eli? Teď si proto. O ne, přeběhni to, vem to maso, než to odjede. Laníže. A to tam ne. Hele, obyčejný. No, už to tam sázej. Tady rajče. Bacha, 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 tak neblokuj aspoň, no. Vidíš? Zablokoval jsem, no. Na to nesahej. No to nemůžu, to je blízko. Ale keci. Hele, tady je jeden, co můžu vysypat. Ne. Táto, ty jsi mi to
Jsem pokazil, počkej, tenhle je hotový. Jo. No, konečně. Neběž radši nikam jinam. Nevím, kdo mě vždycky zabrzdí, když tam chci dát něco. A jestli teď šéf. Jo, ty se šéf babral. OK. Jo. Že jsi to zbabral. Já ne. Ne, vůbec. Vůbec. Ne. Jo, nechci ho. Tam budou ty Myše. myši. Vážení, myši tady budou. Myši tady budou. Myš máš. Tak se nevyplaš. A nebojte se, není to nějak porušený. Tam budu tady a ty tam budeš. Jo, on se to posouvá, nebo co ne? Tuhle úroveň neznám, Já jo. protože jsem ji nehrál. To není dobrý, tohle to. Je moc daleko. Koš. Koš. Proč koš? Protože To jsem podělal. Turu. Ty děláš cibulajčku, že ne? Máš dělat... Já musím dělat jednu. No, koukej. Tak, žampiony. Já tu žampiony nemám, kámo. Já jo. Rajčatovku. Já budu dělat rajčatovku. Jaj. Okay, tak. S nějaký systém. Tak. Tak. Vyšej! To je potvora a další, ty. A kvůli tomu tam nechávám věc. Pojď! Nestihnu. Kvůli tomu... Jo, stiž jsem to, kámo! Neřvi, už je Yes. pozdě. Kvůli tomu tam nenecháváš věci, to nejsou věci, víš co, kámo. Tyhle, jsem z toho nakažený, káma. Kama sutra. Pokud byste nevěděli, tak to je dětský čtení, jo, který se prodává jednou ročně na Vánoce. Ale máš jedno. Vystřel. Prčit smyš. V naší hospodě je myš. To už nestíhám, ale tamhle tu další bych mohl dát. Hrajem to bez speedu, vážení, jo. Takže o to je to zábavnější pro mě aspoň a je to i těžší a větší výzva. Nevím, že bychom to mohli. Hej. Tak, já si omeju ten svůj talíř. Musíš stíhat taky. To je další, jo. Žampiony, rajčatová. Protože jednu stihne dovařit. Prčic. Možná. A nebo taky ne. Kde mám jeden hrnec? Ten hrnec je můj?
kvůli mě ne. Toto já nemůžu. Jo, haha, tady to je na tom páse, to jsem s váma viděl. Táto. Ty děláš srandu, to jsme hráli za netu. No ale hráli jste to blbě. Musíš, jak chodí ten pás. Takže. Ty mi to musíš co, no, zelí. Naklájet. A? Maso. Maso mi tam teďka nedávej, asi ne. Já potřebuji krájet, A ty pak vole. ještě. Máme Kde jsem jenom ti pomohl, ale. prkínka. Takže. Tyhle houska. Neposílej to takhle narychlo. No, super. Slyšíš? No neslyšíš asi. Pošli mi taky něco. A co ti mám jako poslat? Maso. Já ho dal na talíř. Tak jo, tady. Tohle dopadne špatně, to budeme muset hrát ještě jednou. Kde máš taky talíř? No, jeden. Ty jsi mi to nenakláje. A zelí nechávej tam. A co mi bude zelí? Pojď sem! Ale nedám. A vůbec potřebuji. A já ho nemám. Počkej, teď já mám výdejnu. Tak co mě mateš? Už mi posíláš ty. Dobrý, může to běhat na páse. My jsme ještě jedno. Ani jedno jsme nevyndali, jo. Počkat, to je ten první. No to můžeš už tam dát. Ty to tam můžeš dát. Jo, bez talíře to asi nepůjde, že jo? Jo a jo. A. Tak. A ten byl špatně. Jak to? Tak to. Zelí. Tam. Pošli na umývání. Nemůžu. Já chci krájet. Už nepotřebuješ, protože už to je upečený. To jsi mi neřekl, ale. Tak to tam slož. To je na pánvi. To není upečený, to je syrový. A jo. Máš jenom podávat, já bych to tady měl krájet. Tady je spální tato, tak si ho veme. A jak si ho mám vzít, když nemám housku, nic? Aha, tak to nemohu říct. Zduř, Jirko. Je to až pro 4 hráče, ale není to online. Takže asi tak. Nemačkej ten kaplok. Pálí se ti to. Nemám talíř. Teďka mi to nějak moc nejde, vážení. Tak talíř, pojď. Tenhle ten vydám, snad je dobře. A máš dalšího. Teď to pošlu takhle, že to je jedno. Už kvůli tobě nezastane. Kvůli mě? Co tady šaškuješ? Ty? Ty si kvůli to. No kvůli mě ne. Je. Diváci, kvůli komu to je, že jsme to nedali? Tak. Jedeme, jo. Nejedeme. Jsem aspoň. Ale prdlajs. Nechci. Tuhle úroveň musíme dát na 100. Aspoň? Jo. Bez ty hvězdy se neobejde. Já chci teď dělat na tom. Že mi pošli maso asi ne.
Sem! Ty to tam budeš skládat a to pak tam dám celý, jasný. Takže se snaž. Budu muset dávat noze. To je úplně jedno, housky mi pošli. Já to dávám celý do toho. Dělej, ale. Ale tady máš něco. Takže teďka mi sem pošle to maso. Pojďme. Kámo. Udělám kámo, že se tě hlava otočí dokola. Mi nejde tam dát to maso. Co se děje? Kámo. Není dodělaný, asi ne. Nevidíš? Počkat, tady je rajčatá zelí. Neřvi, tady nám chybí rajče. Pošleš mi maso. Už jsem ti ho poslal. Tak, jednu porci bychom měli. Dělej. Chybí mi tady zelenina. Ale to nestihnu, bálí se ti to. Pojď. Zelí. Ale ten už je hotový, jo? OK. Ne, není. Je tam jeden normálně, do prčice, ale teďka by projel. Tak, tenhle, ne! Ježiš, to tady je to hodně zmatečný. O, do prčic. No. Tenhle by měl být. Takže první máme vydaný, OK. Třetí. První, ne? Ne, protože já mám tady jeden. Je. Pojď. Už je stanovený. Maso není upečený, nebo co? Žádný maso. Tam si toho mám kouplené. To na co mi bude? Počkej, rajčata tady jsou, jo, jsou. Zelí, dělej. Joj. Ty tady máš ještě... No tak tam to hoď. Talíř. Já nemám talíř, kámo. Nemáš? Ne, kámo, můj synu nemám talíř. To už nedáme. To nejde vzít vůbec. No. Ale no. Jdem. Je! Zmáčknu. Pardon, vážení. Zmáčknu víc klávesnic. Tak jo, nedali jsme to, jdeme na tu další úroveň, snad nás to pustí, ale asi nás to nepustí. 2-4. A beru si. Volím si tebe. 90, to by nemuselo být. Tady je to pomalejší. Takže, co je první recept? Tak. No, Počkej. Wait. Jo, zelí. no. No tak jako... Jo, ale proč to tam posíláš teďka? A? Já to tam nedosáhnu jako. No. No co na? Nestihnu.
Ježišmarja, já tady nemůžu smáčknout víc klávesnic. Bože. Pálí se ti to, pálí se ti to. Jo, já jsem z toho zblblej tady z tohohle levelu. No, dělej. Tak. No, první vydáme. Já mám panvičku jednu. Tak, tenhle může jít pryč. Já to vydávám, aha. Všechno vydáváš, vente. To bych byl radši na té druhé straně, jo. Já bych byl na tamtý snažky. A tady se talíře mejou, jo. Ekvíč. Potřebujeme na to spoj. Na. Ekvíč. Talíř. Proč tady používáš hasičák, jo? Za 2 minuty nakrájím to maso, ok. A šup. Dělej. No. Ahoj, Beďo. Tobě to nepíše. Ale to nevadí, já stejně pozdravím. Tak, talíř. Ježišmarja. Zatím dělám víc práce než ty. Co kecáš? Tamhle se ti to smaží. Šup. Zelí. Jedu. Ne. Prčic. Dobře, já ti to toho asi ti tam spawne, takže to je jedno. Dělej, co děláš? Pojď mi nový. Dobrý. No mi to dá úplně na kraj toho. A že ani na Discord to nemůžu odpovědat. Já momentálně tady ten ještě vydáme. Bože. No, ještě, tak, ještě jeden, pojď. To prčic, návem si to. Ty Rajče, pojď, Rajču. Spadnu do toho. Budu házet normálně do koše, není tady něco jenom se salátem. Nepotřebuješ talíře? Ne, vůbec. Já potřebuji dodělat jenom to, abys to dopek, že jo. Ještě jedna ruka. Tak tohle jsme brutálně nedělali. Tak. Tady už další není, dokud to nesplníme, že jo. Takže půjdeme nějaký lehčí level. Který? Tenhle ten, že jo, to byl. To bylo ono. Jo, to musíme dát tohle. Já nechci být červený. Kam na tebe. Třeba ještě jednu hvězdu vážení. A ne, že se mi budeš plíct, když něco ponesu. Co budu mít já? Tak já peču, jo. Musíme to rozpálit. Nekvíč, počkej. Ty kráso. El casa ty krása. Tady jeden je obyčejný, to se nevzal. OK. Tak. Rozdělíme. OK. Tenhle můžu vydat. Maso tam není. Ježiš, já to dal do blbýho talíře. Nejde to. Jo, mám tam 2 talíře. Nice. Ty vole, to je burdel, já se v tom nevyznám teďka. Salát. Tak, maso. A jdem.
Pidu. Ty já nemám talíř. To je takový bordel a teď neprojdu. Pojď sem. A třeba vzít ty talíře a ty jsi mi to tady zapanoval. Hop. Jak zabanoval. Ty překáží mi to tady, nazdar. Co s tím? Co s tím, ty vole? No. Já nemám kam dát talíř, tak na zem. O bože. Moc, maminko, on mě tady zaspamoval. Tak. Tu tam s ním, doufám, že je dobře. Jo. Na místo. Tak vidím. To stačí, tak mi pomož taky, že jo? Jo, počkej. I kráso. Já nevím, který. Jenom s masem. A tak, takhle. To je bordel, já se k tomu nemůžu dostat. Kde je to s tím? Tak, tenhle pojď. Už k tobě, jo? Jo, a počkej, brambory, vepřesu, maso, jo, tenhle můžeme jít taky pryč. Já nevím vůbec teďka vážení, co teďka jakože děláme. Vystřel. Tamhle se válí houska, proč si tam nedal? To nebude dobře. Ne, salát nám chybí. Ten je na druhé straně. Tak máme 86, jo. Chybí nám se salátem rajče. Do jednoho dej rajče, ty. Ne, to je hasičák, proč to tady sebral? Dej tam rajče do prd. Onem, ještě možná. Tak je tam dej, ne? No, já už to tam nedám do prčic. Možná ještě stihnem jeden. Nevydávej to, tenhle ne, ještě vydrž. Pojď, prosím, přibliž se. Hoď, Onem. to chytím. To snad ne. 106, to nám nestačí, nebo jo? Ne, 120. Jo, 120 na další jezdu. Tak ještě jednu. Dvakrát zase. Můžeme dát i jiný levely. Na 100 něco. Počkej. Já bych se chtěl dostat dál. Dej 3, 1. Tohle jsme hráli? Jo. Jedničky. Jo, Piráti. To nesmíš. Jo, protože ty tam nechodíš jakoby taky částečně do kruhu. Pak zkusíme versus mod, jestli půjde. Jo? 1v1. No, a pak zapneme Minecraft, nebo tady mezi tím se budeme bavit. Taky Minecraft? Okay. Mačka, Tibulajda. to nepotřebuje. Ale na další, hoďte na zem. No. Prina, musíš to vydat ty. Ještě, že jsem si to všiml. Tam je ta cibule. Tady jako. Nesázej to tam. Kam mám dát teďka ten hrnec do prčic? No jasně. Tady teďka musím oběhnout, tak. Tady pryč. Tak. Au, on mě odpálí přes celou loď. Jen to. Tam je rajče. Ven to a nasaď.
Proč to zahodil? Nevím. Ty vole, tak vážení, jako on to tady zahodí šampionu. Kdyby to byl šampion aspoň, že jo. Máme být. Proč to obíháš? Měl jsi tam teďka zůstat. Vydej to. Šampiony. Ne? Op. No tak, dělej, šoupni to tam. A rajčata. To možná nestihnem. Hele, už je to hotový. Já to vezmu, nech to. Kde vzdáš to? Jo, kraj. Když mi přizdali to plátno to. Cibule. Pojď. Už nestihnu. Co děláš? Proč mě biješ? Vem to! Vem! Nezapomněl, že? Jednu cibuli. Ježišmarja, on mě tady bude mlátit. Já? Jdem Jo. mlátit? Takže tam není talíř, že jo? Kde je ten talíř? Ne, já to můžu znova nabrat. Tak to odnes. Bože. Nebo běž pro další, jo. Ne. 130, vážení, to 130, jo. Co děláš, proč domačkáš teď? No, super. Ale aspoň jsme to dali, ne? Nebo jsme to nedali? Nevím, kolik tam bylo. 200, tam byla jedna hvězda. Novýho šéfika máme. Šefíka. Takže jdeme sem? Nemůžem se mít, asi nevidíš. Tak ne. Pak ne, nemáme 20 hvězd, nebo Ne, máme? vůbec. Jo? Počkej. Já si vemu toho, no. Ne, ty si nevezmeš Už nikoho. mám. Dobře. Nevezmeš. Bambulínka, jedna prsní a druhá poprsní. Tak. Takže jdeme na to. Další. Jej. Tady to vážení bude Tak klouzat, to nechám. vaříme tučňákům. Takže jenom rybu. To krouže. Počkej. Dáš jenom na talíř? Ne. Do friťáku? Ne. To hodně klouže. Teď jo? Co se stalo? Ale, máš vzít rybu? Počkej, no. Jo, na kraji ty, dal ty do friťáku. Dobrý. Jo, to drží v kuse, ne? No, dobrý. No fuj. Jo, to tam zahodí, ne? Vem to. Ježíš, neber talíř. Ty nekvič jako čuně. Oh, No, super. Jsem. nechtěl. Ještě spadneš ty jo. No, hoří nám kuchyně. Takže si nedáme na začátku. Proč to? To jsme to zvládli. Pojď. Takže brambory, jo? Brambory na. Brambory jsem si nakrájet. Mazecká hra, vážení, mazecká hra. Já si ji pamatuju No, teď jsme. Tak. Nemá místo. Nemá místo. Neser se sem, prosím. Tam teďka nevejdeš. Rano, OK. Pečeš rybu, jo. Položíme takhle to oběhne, jo.
Poběhni to. Toto... Pojď sem, to není hotový. A jo? No. Tak, teďka je to hotový. Vrum. Diablo. Tady je včela u tebe. Nic tu není, prosím tě. Vážení, mám tady menší defekt ze sršní, takže já to musím vyřešit. Vážení, nebojte se, server budu zapínat za Ne, chvíli. ale ten píše. Počkat, kam to patří. To je v pořádku. Tohle je těžký level, jako. Pro mě. No to si ve 4, jak to tady musí vypadat, jo. Na tvůj ne, asi. Ono se to nedá, většinou to nefunguje od Microsoftu, takže... Tady to nepoložíš, no. Já se spadnu. To nejsou ryby, jo, jsou ryby a tam jsou tučňáci. To se dělo jako to bylo. To svážení, teďka zkusíme ten versus. Počkej, jak to je back. Tak. Pokud to půjde ovšem. První město na lodi, kde si chceš vybrat? Město, první město. Tak, já si vezmu čokoládu. Potvrď to. Jak proti sobě. No proti sobě, že jo? Ty, to nedám. Tak, já jsem čokoláda, ok? Co já mám vařit? Mám. Ty vole, já to mám obrácený, bože. Já nevím, jak se to dělá, tak to.
Jedno ovládat nebudu, protože nevím jak. A salát. A pak se přepneme na ten Minecraft. Tak nějakou jo. Za 2 minutky by měl být sepnutý. Je, houska. Jo, jenže musíme pít spíš. Ano, hambáče. Ty toho už máš? Málo. Hodně. Už mám jednu. Jaká recepce? No to. Já vám nemůžu. Nemůžeš, to je. Počkej. Tady máš Jo, tady. Každý máte na stejné místo. Jo, Jo. jo. Všechno. Všechno máš stejné recepty, takže jako. Dominiku, Tak co tam mám dalšího salát? Ne, nedělám. máš takáta. No, to nikdy nemá nádobí, to je špatně, no, ale to je jedno. Když to nějak peče. To je stejný. Tyva, já ho nestihnu, že jo. Kde je ten talíř? Počkej, bez masa. Co to podělal? Ty mě to vzalo. Si může uškodit, ne? No, děkuju. Tak. Moment, já dělám ten složitější. On má 60 do prčit. Takže já prohrávám jako. No. Takhle, Mety, ty servery přes Microsoft nefungujou, jo, to je jasné. Proto jsme zkoušeli, to se špatně napojuje. Jak mám mít nádobí, když krájí maso? Tak. Položím sám. Do prčit, ale to jsem nevěděl, že to jde na prkínko taky položit. Tak to tam je další, jo. Tak. To jsem měl na kraji tamhle tam. Je mi jasný, že to nesmí. Vízem. Počkej, co tam ještě? Rajče nech rajčetem, z něj bude kečup, až ho rozšlápnem. Dělá pop. Pojď. A vyhrál jsem. Dubin. Tak druhý město. Třetí. Druhý. Ty vezmeš.
Oh. Ano. Jo, tak tohle asi nepůjde. No nic vážení, já sepnu server. Vy budete muset hold vydržet. Tak. Musíme mít 3 zatím. Co? To nemůžem zkusit. Jde to? Ne, já jsem taky hrál dneska. Tak. A já se tady dám domů. Můžu se připojit? Můžeš. Kdyby si nemohl připojit. Vy to zatím nevidíte, pustil bych vám hudbu, ale to nejde. Se jednou pode mnou rozpadne, to bude. Nezahrajeme si to GTAčko? Nehráli GTAčko. Já ne. To můžu zavřít taky. Ne, vlastně nemůžu. Takže vážení 3 minuty to zhruba bude trvat, jo. Tak já vám tady něco vyberu na. Na 3 minuty. O 3 minuty později, vážení. Jo. A vy jste věřili, že vám nekecám, tak 3 minuty. Jsem ve frontě. Tak. A další věc, abyste se mě neptali, tady máte IP adresu. Takže to ani nezkoušejte už. Tanky a šrot vám mezi tím pustím. Tady to nehraje v tom. Oj, to je stroj. Ten týky 2 špalíky. Není. Tady bude. Ale já to v tom nechci pustit do prči. Otevřít. Jako Starcrafti zduš, ty bych měl mít, no. Ale dlouho jsem to nepouštěl, takže nevím, jestli byla aktualizace. Já se podívám. Okay. Takže je mám, ale nevím jestli... A Hanta máš updatenutýho? Že bychom zapařili?
Podívám, jestli na to není nějaký update. Jo, mám na to update na StarCrafty. Tak. Jsem úplně na to zapomněl. Takže tohle by bylo... StarCrafty mám, je na nich update. A... Jestli máš Hunta, tak bychom mohli dát Hunta, ale... Vydav. Hunta nemáš aktualizovanýho. Hele, já zapnu Discord, jestli chceš pokecat, nebo jestli budeš na Twitchi. A... Protože teďka před chvilkou jsem ho vypnul. Vážení, jinak IP adresa funguje stejně. Možná, že budu mít menší lagy, ale jenom malinký. Tak, Discord. Když tak běž Dauntless, nebo tak nějak, já tě pak před to přesunu. OK? Jo, ty jsi s Petkem na disku. No dobrá, tak to necháme když tak na zítra. Updatení Hunta, protože zítra bude Hunt. A já se pokusím, pokud na to nezapomenu, tak updatenout vlastně StarCrafty. A mi to moc nejde. Prčic, já jsem nevypnul zombíky. Survival. Ne. Já budu stavět, takže to nemá cenu, abych je měl. Tak. Tady měla stát věž. Jenže už nevím, jak jsem to chtěl stavět. Což je dobrý. Ale to nevadí. Tady všecko mám. 20. Počkat. Chceš hrát taky? Pánové, jezdím. Ona to otravuje. Jako vždycky. No, taky. Já myslel, že mu koukají oči z kalhot. Co tam má? Tak. Můžeš, když Dominik nechce na mým mobilu. Ale budeš přihlášená na mě. Když bude přihlášená za Dominika. To nezajímá. Jo, Minecraft. No. My car. Moje kára. Můžeš těžit, vyfilovat. Jo, ale my věci. To je žádný. Tady. Ráda. Jo, počkat. Můžu na chvilku. Co? Mobil. No co jsi tam dal? Tam mám holku. Ty tam dělá holku. Víš, to má zůstat.
O čem se zase dohadujete? Ahoj. To teď asi. Pinu. Veneku necháš. Jsem tátovi pomohl. Nejsi lognutý, ne? Tak nevíš. Co mě tu padá? Tě zachránil. Máte smůlu. Tak jo. Mě zachránila, ok. Já bych možná mohl toho Honta updatenout. Dneska. Já jsem to ukazoval. Budu to ukazovat znovu. Co děláš? Musím dostat ven. Ty tady neřvi. A dávat nekrát. Co to děláš? To je ještě špatně. Máš 1, 12 minut, jo. Tak kačera. Ty se na mě nečel. Anetko, Anetko. Ach ne. Tak si kup kačera. Tady. Když nedohádujte se jeden se mnou prostě hrajte, Dominik nechtěl, tak ať hraje, ať se jde dívat, nebo já nevím. Tak. Nějaký posun. Bingo, bingo, bingo. Počkat, to je prostředek zhruba tady. Počkej, já se uklidím, věc. Ať mi je nedá. Děti. Ježíš, vezmej si na spawn. To řešíš. Můžeš se přitom i vstekat, to ti povolím. Ty došlo. Já vím. A zepnu. No tak dává, no. Bože, bože. Oh, bože, kdyby tě bolelo břicho, tak nic neřekne. Tak. To tady dořeší. Tamhle nám chybějí briky. Nefuň. A tam nevyskočíš? Jak to? Jsme se podívali, kdyby ne. Proč to tam nejde položit? Co za bejkárnu? Vašení můžete položit jenom vážení. To je díra. Zem.
Nevylezeš? To blbost. Hej, tohle byste mohli jako vyřešit, páni a dámy. Až mi to. To udělám takhle. Ups. Naka. No. A co já zase? Se neumíte dohodnout mezi sebou, děti? No. Úplně easy. Nemusíš za mnou chodit. Zase si dívat, tak se běž dívat. Aj. Karamba, takže ze zora. Bůh s tím nemá nic společného. Nějaký stroje. Kde je, nevím kde. No, půjdeš po schodech nahoru. No, jdeš na postel. Odpočívat. Tak jo. Tak menu, bonjour, mon amour. To je co? Tady je nějaký. No, to je moje... Jsem vyrobil. Takže asi tak. Playlist, kde mají tady playlist? Petkem na disku, v pohodě. Hlavně mi to nerozbij, jo? Jsem na hradu. Kdo tady stavil? To je za haluzno tady. No tak aspoň dřevo. Vážení, musíte mi nejdřív napsat tady do chatu, kde se staví, na stromech se nestaví. Pokud to teda nebude nějak dobře vypadat, tak to půjde dolů, jo? A tady haluzny nechci.
kurňa. Jako tohle, asi nedostavil, tak to zbouráme. Tamhle budeme muset být dřevo. Jo. Píza. Máš sekírku, nemáš, viď? To tekex, desetka. No, tady máš, no. Tady si to vem. Okay. Můžeš jít kácet ty ostatní. Tak to nemusíš, jo, jako dočasnýho mě tam můžeš nechat, nebo aby se mohl napojit a nemusel se switchovat takhle. Dávej pozor. A jde to jenom vymysl. Nebojíš všeho, i když si prdneš. Tažení tohle je už jenom dodatek, nebo berte si to jak chcete, postup třeba na Minecraftu, ale hraju to, co mě baví prostě. Tady neprší. Chce táhni. A celý stromy, ne, že budou levitovat. Úplně celý. Listy ne, ty listy opadají. Aby se pokácel, nekácej velký stromy, kácej, na který dosáhneš. No je, to si naběh.
Tam se asi nedostanem teďka, no. Tak si tam vyhopkej. Je velký jeden tam, no. Aha. To už nemám místo. Ano. Ne, dobrý, jen to tady. Ukácej ten strom, ať tam naleze. Pardon, vážení. Línu nemám. Nevadí, já mám mašení. Ok. Nedělej, co děláš? To pak leknu. Nech to dolů. Proč tam dáváš hlínu? Ne, ono se tam dala sama, no určitě. Takže tohle zruším. Střel. Už na stranu. Tady jsou hezky. Jde. Jo, teď to tam nebolí. Zůstalo tam ještě něco, vypadá to, že ne. No, uvidí se. Dobrý, tady už nic. Tam je. To vem. A já... Medvěd, nedraždí ho. Musíš zabije on tebe. No, aleluja, určitě ne. Temínko. Rukavic. Koň. Dej se, nechcej se. Nech ho bej, chudinu.
Zabij medvěda, ať je standard. Hej, Kolik toho mám na stack? A něco nemám. Bojíš se médi? To máš blbý. Tak, já bych řekl, že mi to zatím stačí, vážení. Kdybych nezabil.